Okay, I'm Xavier Palau. I am the manager, resident manager in the campsite in the Playa Montroig Camping Resort. This campsite is situated in the north of Spain, on the northwest. It's 100 kilometers from Barcelona, in the region from Tarragona. It is not the typical resort that you can imagine when you think about a campsite. It's a special resort with lots of facilities. We are one of the best camping resorts in Europe, and in the zone of Catalonia, we are the best. At that moment, we have been cooperating with the Czech students and students from other nationalities for the last 10 years. In the last year, in that season, we have had nearly 60, 70 students coming from abroad. Tak ahoj, já jsem Lucka, jsem z České republiky, z Prahy a teďka pracuji 2 měsíce tady v tom kempu. Ahoj, já jsem Jana, jsem z Ústí nad Labem a jsem tady ve Španělsku na brigádě. Nejdřív jsem scháněla brigády v Anglii, ale když jsem se šla zeptat do agentury, tak se mě zeptali, jestli už španělsky a doporučili mi jít na pohovor. Pohovor byl krátký, asi jenom 5 minut. Ptali se mě na moje pracovní zkušenosti, jaký umím jazyky, jestli už jsem byla někdy ve Španělsku, jak jsem se naučila španělsky a tak. My jsme přiletěli vlastně den předtím, než jsme začali pracovat. Hnedka druhý den jsme šli do práce, kde během hodiny nám vysvětlili všechno, co máme udělat. Já jsem byla na beach baru, naučila jsem se to rychle. Pracuju na baru. Tady začínám ve 2, mám pauzu hoďku na večeři a končím o půlnoci. Takže to mám posunutý. Tak tady vlastně máme dia libre, což je den volno jenom jednou v týdně, takže toho většinou využíváme, že jedeme do okolních měst, což je třeba Reus, Tarragona, nejbližší je Cambrils nebo Salou. Tak každá zkušenost v zahraničí nebo každý zážitek, nebo když někde člověk je delší dobu, tak ho to trochu změní. Jsem trošku ovlivněná se Španělama, všechno odkládám na mañana. Bueno, soy Javier Palau, soy el director residente del camping Playa Montroig y me gustaría que pronto nos podamos conocer y que podamos trabajar juntos en el camping. Os espero.